se rozlidí, tady se rozlidí tam z dnešního videa. Teďka se půjdeme koupat do řeky. Tak zvaně do... Teďka, když máš... Ty vole, tak my ponožky máme doma. Ty vole. Někdo zapomněl lidi ponožky. Tak vládě, my jsou no. Co potom vezmeš? Ne, už je nebudu brát. Ne, počkej, já je mám doma. No. Doma. A stejně jak ti už jsou malí, pře. No, jdeme si koupat do řeky. Tady k tomu, tady to je. Ten, ne. Samka. Já půjdu tamhle. Ne, k tomu ne. Tady do týhle z těch řeky. A nebo tam, tak si musí taky koupat. Tohle je ta řeka. Budeme si koukat, koupat. Koukat. Odpoledne někam pojedeme, tak já možná, že něco natočím. No, ale tady nepůjdu, protože to tam hodí. Hele, rybičky. A tam jsou dva, jeden černý, jeden světlý. Kde? Těch zase. Já vidím vašovky, jak se šupstají. Já jsem tady poslala nechutáty. Teďka mě natáčí, já taky natáčím, takže to je dva v jednom. Skouvej se za ten strom, Skouvej se za ten strom, dělej, pojď. Možná jste neviděli mýho tátu, já nevím, jako, jak tam naladit. Budeme skoupat a... Nebudu natáčet, jak si koupu, protože já nemám vodotisný mobil a čus, zítra, ta dneska, odpoledne a no teda žváro.